Pomoc! Pomoc! V létě horko, v zimě zima a ty účty za topení. Pomoc už se řídí. Vítejte, pánové. Tak a jdete na to. A už to frčí. A za 3 hodiny mám zatepleno a navíc ušetřím za energii. Zateplete si svůj strop i vy foukanou izolací a ušetříte až 30% za energii. Volejte IP Polná 800 10 533.